Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Dnes se Václav Havel ujal úřadu prezidenta České republiky. Slibuji věrnost České republice. ODS a ČSSD podepsali takzvanou smlouvu o vytvoření stabilního politického prostředí v republice. Český rozhlas 1, radiožurnál. Pozvěny dne. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech, máme ho i u nás. Právo vysílat pro celou republiku získala poměrně překvapivě společnost C21. Je to napínavé, je to napínavé pro nás, pro všechny. V době sametové revoluce psal v zemědělských novinách, pak přesídlil do Reflexu už v první den jeho existence. Dlouhá léta byl spojený s jeho kulturní rubrikou, ale taky satyrou. Stál u zrodu legendárního komiksu Zelený Raul nebo pořadu Česká soda. A humor je mu vlastní stále. A ty se ptáš, co já, jak mi mělo být, v létě rozvolňoval sty a já pak musel odejít to člověk nechce žít, trápí se a trápí. Trafika malá se mu zdá, proč blatný a ne já. Právě tak letos v létě hudebně glosoval dění na ministerstvu zdravotnictví. Vojtěchova píseň s podtitulem Vítěz nebere vše. Teď ale snad její autor bude brát vše, na co se ho budu ptát. Milan Tesař, novinář, spisovatel i dokumentarista a můj dnešní host. Vítejte. Dobrý den. A příjemný poslech přeje Barbara Loudová. Tři generace, tři klíčové etapy české novinařiny s těmi, kteří jsou a byli u toho. Speciální podcastová série pořadu Newsroom 24 Generace. Jak byste schrnul dění teď v Česku nějakou scénkou z České sody? Myslíte teďka poslední dobu? Já si myslím, že těch možností by bylo mnoho, ale myslím si, že by ta reakce byla tak prudká, že bychom si všichni skončili za že máme tvůrci, protože ta doba se fakt za těch 25 nebo kolik let strašně změnila. To jsme si tehdy dovolili v politikům v tom roce 93, 4,5, tak to by dneska vlastně se bez soudů a bez, <laughs> bez dlouhých tahanic prostě jako neobešlo, samozřejmě. Hmm, ale... Ti by nám dali. <laughs> Přeci jen ale pohledem satirika, jmenování premiéra z té budky a všechny ty zmatky v té covidové komunikaci, dnes zase jako naopak dva premiéři spolu dohromady. Nejsou to, dejme tomu, mužně pro satirika? Já myslím, že ano, že. Ještě pan Mareš, který kreslí zelený vždycky říkal, že potřebujeme silného hrdinu. Jo? To znamená, že když byl, vždycky, když jsme měli zajímavého premiéra, my jsme měli pana Klauze, pana Zemana, pana Paroubka, tak, ale vlastně i, Václav Havel, vlastně to byly silné figury, který, do kterých se dobře střílelo samozřejmě. Pak byly takové jako by bezbarví leta, třeba když tam byl pan Sobotka nebo pan Nečas, tak ty byly takové jako výrazný, tak jsme nadávali, protože nebo se to ukazuje třeba v okurkové sezóně nebo prázdněná, když vlastně e, není moc o čem, ale samozřejmě teďka ta poslední doba, nebo hlavně ten Babiš Stán, nebo Babišova éra, ta skýtá neskutečné věci. No. Já jsem teďka posledního Raula jsem psal o tom, že Mikuláš bude nadělovat koronavirus, protože se ho přivezli z Jižní Afriky, že jo, a samozřejmě ho nadělují těm, který. Byli hodní a neočkovali se, takže všichni skončili v nemocnici. Můžou políbit pana Landu, který tam samozřejmě taky leží, a tak dále. Takže opravdu nestěšujeme si, co se týče. Myslím, že první, co vyhasne, bude naše fantazie. A to přidáš věkem, snad ještě to není nutné. Řešit. Zmiňoval jste, že uh, tehdy jste si mohli dovolit víc. Uh, napadá vás teď třeba uh, nějaký námět Raula a řeknete si, ne, tohle tohle už je moc, to už si teďko nemůžu dovolit. Taková no. jako sebe kontrola, dejme tomu. A tak i my jsme, my jsme taky v občas měli e, soudy. Jo? nebo b, b, byla, Jako ze strany redakce nikdy cenzura nepřišla z redakce Reflexu, ale občas nám někdo zažaloval a třeba pan Březina, který, který, který jsme vlastně, který jsme jako velice skarychovali, co se týče jeho pohlaví, protože on se tím nějakým způsobem chlubil. My jsme vždycky vlastně jenom opisovali mediální obraz. Co ty lidi dělali, tak my jsme to trošičku jako přifoukli a namalovali, jo? ale potom samozřejmě, když to ty lidi viděli nakreslený, tak jim došlo, že třeba jako uh, si měli dát ruku před ústa, neměli říkat třeba nic, ale zejména u té třeba, já nevím, Český sody, jo, kdy prostě si pamatuju, tam byly takový klipy, že třeba, nevím, e, Petr Čtvrtníček prostě e, řešil, takový ty diskuzní pořad nastříhaný, e, ty byly hodně hustý, jako hodně hustý. Pánové, já jsem moc rád, že jste si našli chvilku a jeden jako druhý přišli dnes k nám do studia. Já musím mm. říci, že jsem do posledních minut velmi váhal, jestli se této dematy mám zúčastnit vůbec. Nebojte se, my vás tady neukousneme, pane premiér. To řekněte opravdu na hlas. Mm -hmm. No budiš. Nebojte se! <skrý> Pardon. Pane Bož, to teď jste nám slíbil, že tady nebudete dneska prdět. To je smrtící koktejl. Není. To byl opravdu smrtící koktejl, co jste tady... Do, fuj. Já se omlouvám, ale na to musím zareagovat a musím na to zareagovat podobným způsobem. No to snad pro boha už ne. Moment, nech, já bych já byl to... rád, kdybyste mě nechali, kdybyste mě nechali domluvit. To totiž je otázka stylu. Já myslím, že jste spíš něco špatného zbaštěl. Ono on je zajímavý, že ta česká soda vlastně v, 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 v době, kdy, kdy začínala, eh, byla naprosto byla nepřijatá. Kritiky byly příšerný. V, to byl první čtyři díly, v, se přepro, pro, pro, proběhly nějak přes léto, potom přišla nějaká žaloba z ambasády německých kvůli ale z pak se ten pořád zavřel, protože utek sponzor. Já jsem se tím pádem vlastně neměl jsem co dělat, jsem se vrátil do Reflexu po tom půl roce. A jako nedá se říct, že bychom jako, jako by slavili v online nějaký velký vítězství, jo? nebo slávu v, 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 s Českou sodou, když začínala. To přišlo vlastně až později, po, průběhu několika let, když se Česká soda objevila na YouTube, na sítích a ty lidi to tam znova začaly objevovat. Jo. A protože pro tohle je YouTube ideální, vlastně, že to byly krátké klipy, které se rozstřihaly a umístili se tam a ty lidi si to za minutu pustili pobaví se a jdou dál. Že? Hmm, sláva České sody přišla až vlastně s nástupem internetu Já jsem ji teda moc nezažil, já jsem měl jenom nervy s tím, jo, <laughs> protože to byly fakt jako věci na hraně. Samozřejmě já jsem se zodpovídal někomu, producentovi Ferofeničovi, který samozřejmě kde si vzal tu odvahu. Takhle, to, co by nemohlo dneska si podle mě vůbec jako se stát, je to, že jsme že, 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 se to prosadilo v české televizi, jo? protože ten nekorektní humor byl fakt jako hustý, brutální a ten Ferofenič prostě se schvaloval tím způsobem, že on vzal na hranu tu VHSku, Odnesí, nebo betakam, nebo prostě tu, tu, kazetu s tím pořadem, s tím dílem, odnesí tam, oni to pustili a bez řečí se to odvysíralo. Já si nepamatuju, že by ta česká televize to nějak jako, že, že by se šla třeba jako dneska na programovou radu, že by se to schvalovalo. Ne, to byla otázka hodin, dnů a šlo to ven, jo. To, Tohle už se asi nikdy nevrátí. Aha, a když teda zůstaneme u té české e, sody, tak e, pamatujete si, e, jak jste tam vy sám účinkovala? ptal jste se Václava Klauze v tom sestřihu. Tedy e, Heleďte, když už nechcete ty brejle, nedáme si aspoň džina. Ano, na to si velice dobře pamatuju, protože Petr čtvrtníček který to, on vyslal zároveň to režíroval ty díly tak mě už potom nesnášel, protože já jsem nebyl tuto jednu větu říct asi třináctkrát, tak jsem se zdržovali. já jsem byl trémista, samozřejmě jsem, jsem trémista, nejsem herec, on mě přemluvil, pak toho litoval, ale jsem tam do dneška někde zachycený, jo, což je fajn. Te, když už nechcete ty brejle, nedáme si aspoň žina. Ovšem pokud to není tady v letadle trošku nebezpečné. To považuji za tak nebezpečné, že bych radši díky tomu žádného džina z lahve nevypouštěl. Myslím, že by to bylo prostě špatné. Já bych se toho nepál. To je věc, které já bych se velmi, velmi bál. Jak to vlastně teda ten nápad vz, vznikl na takovýhle pořad? Říkal jste, že jste z hmm. toho měl nervy, ale stál jste zatím. Stal jsem se tím jako dramaturg, vlastně. Takhle. Dneska se tomu říká vývoj. Jo. Já jsem prostě pracoval v Reflexu a mým nadřízeným příjmem byl Pavel Melounek, což byl vlastně v té době už velice renomovaný filmový kritik, který se po, po revoluci stal producentem, když odešel z Reflexu, ale když tam ještě byl. A on se hodně kamarádil s Ferou s Fébia, který už měl za sebou tehdy gen začátek genu, což byl jako jakoby cyklus portrétů elity českého národa, a chtěl satirický pořad dělat, jo. A on se obrátil na mě, že já jsem jako vždycky s tím humorem nějak koketoval, a jestli bych teda nechtěl zkusit se toho ujmout, no tak já jsem nevěděl, co co obnáší, tak jsem opustil reflex a dali jsme si sraz, vidím to jako dneska v hospodě u Klimenta, dali jsme si pivo, co by to mělo vejít, On říkal hodně důrazný, odvážný, jak by se to mělo jmenovat. Já jsem říkal, no, tak to je taková vlastně soda. Jo? Aby to byla teda fakt jako soda, takhle by si to ferro představoval. A on říkal, ano, česká soda. No a bylo to. Jestli byla <laughs> česká soda, tak už, když se to potom někomu řeklo, tak asi tušil vlastně, o co nám jde. Jo? No ale samozřejmě tam bylo hrozně zajímavé to, že tady nikdo satiru nebo humor, kromě Vladimíra Dvořáka v Televarě, vlastně, nikdo se tomu nějak moc nevěnoval, jo. byli tady nějaký naši vrstevníci, byl tady zdat, eh, Sory, eh, takže u těch jsme začali, ale já jsem fakt tři měsíce třeba strávil, fakt jsem obešel 50 lidí, o kterých jsem si myslel, že by potenciálně mohli nějakým způsobem s náma spolupracovat. Jo. A to byl fakt roz, rozkmit od toho zdatu, až potřeba jsem volal panu Vodňanskýmu, panu Svěrákovi, <laughs> A všem jsem říkal já taková mantra, jako, že chceme dělat vlastně nějaký, jakoby, televizní spravodajství, který by, kdyby byly takové scénky a politická satyra a tak dále. No. Takže, ale skoro nikde jsem neuspěl a poslední moje štace byla, když jsem šel do malostranské besedy, kde hrála Vltava a byl tam Petr Čtvrtníček, který se tehdy kamarádil samozřejmě s lidma ze sklepa a tak dále. No a toho jsem nějakým způsobem zaujal tím nápadem, no a on to pak vzal jakoby za vlastní a, v a taky spousta lidí právě ze sklepa se toho zúčastnilo. Já jsem vlastně nakonec, to ale z Guté, ty kluci přinesli vlastně z divadla, to byl formá, který u něj už dělali besí besíce a některé věci takhle přirozeně si tam sedli, jo, ale furt se hledal takový ten moderátor. No a první, čtyři díly moderoval Vlasta Zavřel Aha. s mojí kolegyní eh, Viktorkou Kavkovou a Petr tam začínal jako reporter, který vlastně parodoval pana Stuchlíka eh, z uh, z České televize z Ústí, který vždycky říkal, tak dneska jsme se vypravili, jo, a měl takový jako dikci, gesta, a on ho parodoval skvěle, že ho dělal ty absurdní reportáže, no. No a potom, když se to vlastně přerušilo kvůli tomu zákazu, nebo zákazu, ta televize od toho dala ruce pryč, tak když si stěžuje německá ambasáda, vlastně tak už je do tujího, to už vypadá, jakože by mohla i válka. <laughs> Takže samozřejmě ten, ten sponzor, to byl, myslím, do jedy Blesk nebo někdo, to skončilo. No a pak já jsem odešel do reflexu, pak už jsem s nimi třeba jenom komunikoval nějak externě, ale pak Petr začal prostě i moderovat a měl ty dvě polohy černou a bíl, bílou a vlastně ten pořad zdravě jako by autorsky uchvátil on. Ta typická znělka, tak jak vznikala ta, nebo kdo je jejím autorem? Mm -hmm. Ta znělka, ano, to, ta, ta, ano, to vlastně Fero Fenič nějakým způsobem vymyslel na hudbu Richarda Strause, to tu monumentální znělku, která je poměrně známá a my jsme prostě tam dali tu, tu lhev, sorry, to svítání, to si nechal udělat v nějakém studiu, asi ten požadavek vyšel od toho Fera Feniče. hudbu mysl, a teda hudbu ne, ale e, to mě je zajímavý, že ten člověk, který tam e, jako e, sundává tu čepici Aha. a tak jako se zatetelí na konci té znělky, tak to je Karel Majster, což je poměrně známý fotograf český, no, takže No a ta znělka, ta, tak si pamatuju, když jsme to pustili, nebo když se to jako pustilo hotový, tak to jsme si taky říkali, že to je vlastně další, od toho názvu, pak jsme měli znělku, a to byl další krok. Měli jsme vlastně obal toho pořadu a teďka jsme řešili, co dovnitř, <laughs> jo? protože byl 12 minutový díly, se musí naplnit krátkýma zprávama a, a, akcemi. akcema a v tom je to nej nejtěžší, že každá ta krátká sekvence musí mít nápad svůj, že? Jo? protože fakt to musí šlapat dopředu, jo. On si to potom kluci třeba Suchánek s Gensrem v tele, tele vlastně dělali podobné věci, takže ty by určitě potvrdili, že jako to autorské je strašně vyčerpávající vlastně, protože spousta věcí se taky vyhodí, jo. Že těch nápadů musí být milion, aby se dal dohromady ten sem pořád, no. no. a pak druhá věc, která si myslím, že, že udělala ten pořad jako takový, a to byla vlastně ta režijní perfekce toho Petra Čtvrtínička, který později režíroval reklamy a tohle a měl jako kameramany vynikající Dominika Miškovskýho, tam byl Honza Velický, což byli elitní kameramani, který vlastně dělali normální reklamy, jako pro mm -hmm. klienty. A my jsme ty reklamy, které oni natáčeli komerčně, my jsme ty samý tvůrci je parodovali potom, takže vlastně měli to know-how, že ty reklamy byly perfektní, ale obecně se že ten Petr vlastně byl tak vždycky důsledný a perfektní, aby prostě, že to vždycky jako muselo být tip top, takže fakt vznikaly ty parody na ty reklamy, jsou prostě dokonalý vlastně, no. Ale my pereme na 40. My pereme na 1940. Halt! Etiketu sagen stop! Jenom koncentrákovaná síla enzymů si tady poradí. Jaký byl váš nejlepší nápad, nebo jaký uh, považujete za nejlepší? Eh, to vám teďka už takhle jako eh, eh, Neřeknu úplně, ale já třeba považuji za svoje jakoby svůj přínos, že jsem tam vtáhl třeba těch sklepák, jo? To je mm -hmm. jako, že, že to ale zgute, že ten Milan Šteindor se tam i režijně našel tak krásnou jako stylizovanou polohu, která na, na tom divadle vlastně nemohla jakoby, nemohla to a Ono je to těžký, jo. My jsme třeba s Petrem Štvrtničkem seděli na restauraci Kamík na lodi, kde jsme jako to vymýšleli, jo. Znamená takový to autorství klasický, kdo, co vymyslel, on už, já už to pak ani nepamatuju. <laughs> ani dneska, když to vidím, tak vlastně nevím, ale samozřejmě dominantní tam byl ten Petr, no. mm -hmm. On je taky důležitý to vymyslet a pak je třeba důležitý ten, ta druhá strana, která vlastně vám řekne, to funguje, nefunguje, tady Uber přijde a to si myslím, že e, tam možná byla moje parketa vlastně takového toho člověka, který, toho Petra, který měl vlastně absolutně jako tu bezbřehu fantazii a, a, hlavně chodil úplně za hranu, jako ten v neměl záklopku, což jsme hmm. že, že, že někde, jako, jo, ale, ale, byla hodně daleko ta, ta, ta bariéra, no. Takže e, myslím si, že vlastně tam ta, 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 dramaturgie tohle pořadu byla taková hodně, bylo to celý vlastně strašně jako divoký, jo? divoký, potom už prostě se nám, jako, se do toho zapojilo spousta lidí, málo, málo, kdo třeba ví, že Petr Zelenka vlastně nám přinesl první povídku z, z knoflíkářů, taková ta, ten příběh, to štěstí z Kokury, kde vlastně oni to chtějí, tu atomovou bombu, vlastně ten bombardér se schodit na Kokuru, nakonec je blbý počasí, takže oni to shodí někde jinde a on vlastně tadyhle tu, ten filmeček přinesl nejdřív do sody, Nebo tam byla třeba Věra Chytilová, která nám vnucovala reklamu na Stalinu v pomník, Va, jako, ona tehdy se seznamovala právě s počítačema a začínala jakoby, s, ta ona vždycky byla taková inovátorská, jako progresivní, chtěla všem přijít na kloub, tak říkala, že uděláme, že vlastně budou lidi jakoby stát na zastávce tramvaje, přesně v tom zástupu, jako na tom Stalinovu pomníku, pak se to stuhne a bude z toho Stalinův pomník. A já jsem říkal, no, kolik by to tak stálo? Říkal, to 200 tisíc a říkal, ale to máme na celý ten pořád, jo, vlastně na celý ten díl. Takže nikdy prostě to nevyšlo, nikdy to vyšlo a tak jako, byla fakt, já jsem třeba díky tomu jsem vlastně potkal strašně zajímavých lidí, mm. který jsem potom využil i do Reflexu, ne, už to, že jsem se s ním třeba mohl poznat, tak pak se netřeba třeba přinutil, aby nám něco napsali, nebo s ním udělal rozhovor, takže pro mě to bylo jako vlastně strašně cený rozkoukání se, protože já jsem byl šef kultury v Reflexu, mm. takže jsem nějakým způsobem furt komunikoval s hercema, s režizérama a tak dále, takže já třeba z té doby znám Honzu Hřebejka, Chauna, mm -hmm. jo, ty lidi, který, který vlastně tam začínali, jo? Nebo, ne, nebo, jim to přišlo zajímavý, jo? Mm -hmm. Jako, když dneska vám řeknu ten autorský vlog, tak je to omračující vlastně, se hlediska třeba režisérů, mm -hmm. protože ty, se, ty kluci se všichni potom prosadili. Mm, ono stačí, když si rozkliknete vlastně Českou sodu ve Wikipedii a tam ten přehled men, mě to taky jako docela překvapilo. I nečekala jsem, ani jsem nevěděla, kdo všechno se na, na tom podílel. A muselo být teda vlastně i hrozně jako zábavný být u toho natáčení. Máte nějakou třeba story, kterou byste Řekl s vlastně přímo jako z toho natáčení. Story. Ne, jenom bych doložil třeba tu důkladnost toho Petra. Já ho furt hmm. zdůraznuju, prostě byl fakt hmm. číslo, autor číslo jedna. Tam je taková scénka, kdy tehdy byl nevím, šéfem, eh, f ministrem financí nebo šéfem nějakého toho fondu eh, pan Ježek. Hmm. To byl jako politik prostě a my jsme udělali, že vykradli jsme film Stínadla se bouří, hmm. kde Mažňák ve Stínadlech vyslýchá e, někoho, nějakého rychlošípáka. Jo. A my jsme toho páka nahradili tím Ježkem Střihem jo, z archivu a vlastně si na jednu Mažňák povídal tady s tím ministrem jo, a furt jsme nemohli přijít celou noc, jsme přemýšleli, proč to jako nefunguje, že to furt neváží a pak jsme pochopili, že v tom originále se se houpe lampa, která ale v tom novém archivu, který do toho byl vystřižený, už není, že? protože takže my jsme nakonec digitálně nebo nějakým trikem ten stříhač ještě tu lampu musel dojet do světa toho, toho ministra financí. A to je takovýhle jako detaily, který ale vlastně e, bez toho by ten vtip nebyl jako by dokonalý, jo. Problémy poněkud jiného rázu má předseda Fondu národního majetku Tomáš Ježek. V dnešním duelu proti němu stane kandidát na velkého vonta Mažňák. Já se jmenuji Mažňák, jestli to náhodou nevíš. Jsi tady sám? Jistě. A tohle ti mám věřit, jo? E, um... A co ta parta jsme tě viděli? tím se taky neznáš? <laughs> Víš dobře, že v do se nechodí jen tak. Hmm. Já vím, proč se všichni v na najednou tak zajímají. Jenom, že ježek v kleci je můj. Jenom já mám na něj právo, nikdo jiný ho nedostane, pamatuj si to. Nikdo? Hmm. No, jo, takovéhle věci. Samozřejmě takový ty, že, že, jsme si vzpomněli v poledne, že potřebujeme třeba Havrana, tak produkce jela do zoologické zahrady si Havrana a tak dále. No. Takže to byly senzační chvíle. A vy jste se ptali, jestli by ta soda jako vlastně mohla dneska třeba fungovat, jako, nebo tak já si myslím, že ne i z toho důvodu, že tehdy vlastně všichni ty filmaři i ty herci, i ty, vlastně nikdo jakoby neměl svoje kariéry, všichni byli na začátku, všichni byli lační něco dělat a všichni se na to udělali čas. Dneska někoho jakoby získat pro něco na hodinu, všichni jedou jakoby něc, jakoby tu svoji prostě lenku a eh, udělat něco takhle jako kolektivního, eh, tak to si myslím, že už dneska by asi úplně nešlo. Hmm. A řekl byste, že ještě existuje teda vůbec nějaká politická satyra takhle jako tvrdá? No takhle tvrdá já si myslím, že ne, že to je objektivně daný tím, že, že prostě... Právní rámec by nám to nedovolil, to rozhodně ne. A pak si myslím, že i tak jako ty, ty kluci z tými generace, i ten Petr jsme všichni trošku jakoby zestárli, jsou tady nějaký... Já si myslím, že se to hodně rozběhlo. Je, je, je tady satiráz je tady strašně vstupných lidí a ty vidíme nás sami na Facebooku. Si podívejte teďka, když máme pana prezidenta ve skleněný kukání, tak se podívejte, co na to, to téma ty lidi vymyslej, Tak tohle přesně, ano, takhle fungovala Česká soda, že prostě se něco stalo, a jo, a dneska to všechno máte na těch sociálních sítích. Čili třeba přijít dneska do televize s politickou satirou, tak by to bylo jako by dinosaurí, až si myslím. No. Když třeba sedíte někde v hospodě a slyšíte tam třeba nějaký humor z České sody nebo nějakou hlášku, stává se vám to, jak, jak si při, u toho přijdete? No, Pře Přece jen to příjemně, zlidovilo hrozně. Pří, pří, příjemně Příjemně. vždycky si okamžitě vybavím, já si vždycky vybavím vlastně tu Sebe sama, sebe sama jako mladýho. Jo? <laughs> jako vlastně, že to je taková jako nostalgie. A jsou hlášky, které jsou úplně nesmrtelné pro mě. Já nevím, že třeba včera odpoledne byl odvolán Gondolán nebo, <laughs> nebo prezident Otapavel. Pavel. Jo? Jako takový ty, co ten Petr uměl, vlastně takový ty slovní hříčky. Nebo že... Jo, takový ty... Taková ta třeba... To byly tak nekorektní věci, že třeba, nevím, že v Polsku se začaly prodávat smrčky před Vánocema, máme teďka převážný mm. čas, ale že Poláci by raději jedli. Takže jako dneska u u už by z toho byl nějaký skandál nebo by si někdo stěžoval, nebo tohle. Ale prostě... Ale hlavně to byl takový humor čistý, jo, mm. vlastně, že tak proč jedli, ne? Nebo Hamburg, Hamburger SV, jako... E nebo že včera, včera, odpoledne byly svrženy na, ně, já nevím, na nějaký území neutronové bombry jo, a takové kraviny vlastně, který, ono někdy, někdy, to bylo vlastně takový třeba trošku trapný, trošku ne, ale v tom výsledku vlastně, když to bylo trapný, tak pak přišel nějaký lepší for jo, a vlastně se to nějak stálo. No. Ale některé ty věci jsou vlastně takový jako rozkošní, ale jsou, já třeba pamatuju, Václav Klaus má blechy, tady ten sketch. No. <laughs> dobrý den. Já jsem si, že odcházíš někam, takže ty si Já to tady stříknu proti těm tvým blechám a můžeme se posadit. No, už to bude dobrý. A já už mohu u nás ve studiu přivítat pana předsedu Václava Klauze. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Myslíte, že mám pokračovat v tom hovoru? Teď nemám odejít po tomhle tom úvodu. Já... A máte recht. Já vám ještě udělám ty záda, a pak běžte radši domů. No, ještě, ještě tady. No, když si pamatuju, tak byla jako velice zajímavá. Jedna, z, jedna z těch prvních, jeden z těch prvních dílů tam byla obsažena reklama na na Mazdu. A to se, to, to, tehdy se změnila Mazda v Magdu a použili jsme ten záběr postřiženou Magda, jak se vám líbí, nahá. Magda Vašáriová se se koupé samozřejmě v Postřižinách ráno v pivovaru. No a to dneska jako z hlediska autorských práv. No a tehdy ten Ferofenič jako zavolal Jiřímu Benslovi, který ten postřížení režíroval. On byl někde v Paříži zrovna a říkal, a nechal si převyprávit ten for a říkal, to je dobrý. Jo, máme tak jsme ustřihli kus filmu a přehráli jsme to něčím jiným, že dneska už nevím, že tím lidem dojde, že Tehdy byl vlastně taková, taková jakoby reklama na, na, na Mazdu, že? a Teď se tam k tomu dala ta hudba, akorát, že to auto nahradila prostě naše oblíbená Pagda Vaše. <laughs> Ještě je teda legendární ta znělka sama doma které jste si taky vystřelili. Jo, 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 jo no jasně. Ne? To je možná přijde, že to je takový jako na první dobrou, když se řekne jako v mojí generaci česká soda, tak tady to. Ta Myslíte melodie... Petru Špalku, tady... jak jsem potácí, hmm. kvůli no, Petru po, Špalku po, potkám na Vinohradech, tak on, vždycky se zdravíme a vlastně nevíme, jestli se známe nebo neznáme. A ji teda znám, ale tak třeba to někdy připomenu. Velká role. Ještě, jestli teda můžu, tak se vraťme na začátek trošku no. do toho roku 89. Vy jste vlastně začínal teda před ním s novinářinou, ale i to je trošku satirické, možná absurdní, protože jste vlastně ta cesta vedla přes Bartolomějskou, tak trošku k té novinářině u vás je to tak. Bartolomějskou? Jako myslíte, že jsem strhl vlajku? No, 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 to jste vyprávěl někdy v nějakém rozhovoru, <laughs> že vlastně byste se nestal novinářem, kdyby se nestala pravdě. tady ta to jako pravdě. událost. <laughs> Máte naprosto pravdu. Ano. Tak jako, mě bylo v roce 1982 18 let, a týden po svých 18 stinách jsem měl soud, protože jsem prostě v opilství, no byl jsem trošku druhém, protože jsme slavili narozeniny kamarád, jsem strhl ruskou, ruskou vlajku. Tohle to bylo 30. dubna, ten kamarád se narodil 1. května, čili vlastně byla výzdoba, že jsme z hospody. Strhl jsem. Problém byl v tom, že jsem nějak nemohl tím pádem na vysokou školu ten rok, protože prostě jsem byl ve vyšetřování. no a v září byl soud. To, jako, to je na samostatný příběh, prostě já jsem chtěl být sportovní komentátor fotbalu, něco, co dneska dělá Míra Bosák, mm -hmm. to jsem vždycky chtěl dělat já, ale k tomu vlastně jakoby... A taky jsem chtěl být vlastně učitel, Uči... taky jsem chtěl být učitel. No a to všechno vzalo za svý, když jsem teda nemohl Já jsem se vlastně chtěl hlásit na pedagogickou fakultu a ten fotbal mě teda taky bavil, ale když jsem nemohl teda jako jít ten rok, tak jsem musel někde rok pracovat. Takže jsem šel do tiskárny Svoboda v Malešicích, kde jsem strávil rok ve skladu všeobecného materiálu a tam jsem začal si psát nějaké věci, taky tam třeba jsem, se, jsem že ty rotačky, to byla super moderní tiskárna, ty rotačky se čistil toluenem a já jsem prostě jednou takhle ten toluen, to byl obrovský konve a já jsem je vozil a jedna se, se mi vylila z toho paletáku mi spadlo na zemi. já jsem to vytíral a najednou mi bylo tak hezky. Já jsem vůbec nevěděl, že toluen je nějaký jako čichadlo nebo že, jo. Tak tam jsem se seznámil s drogama, teda, pak, ale nenavykl jsem si. No a pak jsem si teda vymyslel, že se přihlásím na fakultu žurnalistiku a, a zjistil jsem si někde, teď jsem chtěl říct podle Google, ale <laughs> Google nebyl, ale někde jsem si zjistil, jaký existují všechny novinářské žánry, počínají úvodníkem, komentářem, až přes reportér a všechny, a udělal jsem takový jako vtip, že všechny ty žánry jsem jakoby zkusil napsat z prostředí ty tiskárny. A to jsem přinesl k těm zkouškám, kde já jsem neměl žádný, žádný očištěný materiály v novinách nic, No, a na tu novinářinu mě vzali a v roce 87 jsem, jsem absolvoval a šel jsem rovnou do těch zemědělských novin, které teda byly. To, by, to, to byla taky kapitola sama pro sebe, samozřejmě. Jak to tam vypadalo? Jak se to tam vlastně lámalo? No, ano. No, tak to je muzeum. Protože ten dům už neexistuje. To je ten rohák Václováka a Opletalky, který nechali strhnout. Mhm. Tam je teďka nějaký dům, který, jako olivovník, nevím, jak se jmenuje, ale hmm. prostě je to prosklený dům. To byl Václavský náměstí 47, státní zemědělské nakladatelství, který vydával teda zemědělský noviny v druhém patře. A to byla jako fakt echt redakce, která byla ukončena vždycky horkou sazbou. Horká sazba bylo něco, prostě dole pod námi byla tiskárna, hmm. kde byl obrovský tlustý tiskaři, co byli, my, to byli vlastně prezidenti, jo. S těma, když jste nebyl za dobře, tak to bylo špatný. A, a z redakce po, vedli takové dřevěný schody dolů do té tiskárny a po těch schodech nám řekli hned první, ne, že tam chodil Jan Neruda, protože to byla redakce Národních listů, druhé polovině 19. století takže ať si toho vážím, že tam můžu jako chodit. Tak jsem to vzal za svý, tak jsem si toho jako vážil. No, ale tak jedna věc byla, že jsem vstoupil poprvé do nějaké kulturní rubriky, kde byly fakt jako machři, protože ty zemědělské noviny byly, samozřejmě byly jako vlastně poplatní režimu, ono to byl to světový formát, mělo to uh, formát jako rudý právo, mm -hmm. ale vlastně mm, na druhou stranu ta kultura tam byla trošku za větrem, Měli jsme takový dva sloupce každý den, v sobotu jsme měli celostranu kulturní, no a byli tam docela zajímavý, byl tam právě Pavel Melounek, který si mě vlastně do těch zemědělek jakoby vyžádal, já jsem chodil na povídkový seminář k doktoru Kalinovi a on mě jako doporučil tomu Melounkovi, že bych tam mohl psát o něčem, tak mě tam přijali, jako že tam budu dělat hudebního referenta, mm -hmm. a že tam byl ten Pavel Melounek, kterýho já jsem strašně vážil, protože on tehdy už psal do scény a do záběru a do, do, filmových periodik a jednou jsem mu jsem něco hledal, jsem prošacoval mu šuplíky a on tam měl recenzi na Amadea z roku 84 mm -hmm. nebo 5, tak jsem si říkal, no tak tenhle ten člověk prostě mi může něco to... No a pak, pak tam byl Jirka Růl, což je, to byl pak můj dlouholetý kamarád, který se mnou přišel do Reflexu, to byl básník, který ale debitoval v 45 letech, protože prostě tehdy za komunistů se debitovalo prostě v 45 letech. A pak tam byla paní Cimická, což byla divadelní kritička, taky jako vyhlasná, ale ta pak jako nedlouho poté spáchala se ve vraždu, tak jsem si říkal, že nechtěl jsem to spojovat s tím, že bych tam nastoupil. Já prostě, ona měla nějaký deprese, ale prostě to se stalo. No a tak tamto prostředí bylo samozřejmě, tam jsem okoukal spoustu věcí a pokud vás zajímá technika, jo, tak tam prostě já jsem ne, neuměl psát na stroji třeba, jak mm. já jsem psal všechno v ruce, mm -hmm. napsal jsem článek v ruce, šel jsem do písárny, kde byla krásná dívka, který jsem to celý nadiktoval, ona to, ona byly takový hlavičkový papíry, a 4 který měly ten rámeček, nad tím bylo zemědělský noviny, bylo na každém papíru napsáno, a ta, ten, ta, ten text musel přesně zapadnout do toho rámečku, mm -hmm. když to měla hotový, tak ho srolovala, na chodbě byla taková skleněná vitrína, která se otevřela. A vy jste ten rukopis dal takový e, kapsle e, hliníkový, a ta se strčila, zavřelo se to a jelo to potrubním počtou šílenou rychlostí do do sazárny, mm. kde v sazárně jiná krásná dívka e, vlastně to vysadila, ten text. Podle toho rukopisu to vysadila do kovových linek, které se pak zapasovaly do matrice a udělala se z toho jakoby stránka. Jo? No jo. A... a ta stránka se obtiskla potom do nějakého plechu a ten plech se natočil na tu rotačku a pak to šlo už někam to. Čili to jsou moje začátky. <laughs> no a pak co... jsem se naučil psát na stroj trochu. A co to, když, když to píšu dvěma prstama? Pardon, mě jenom zaujalo se, když to, jako teď jste si v tu chvíli, kdy to letělo tím potrubím, uvědomil, Štílou že je tam prostě. chyba. No to bylo hrozný, no, samozřejmě. <laughs> tak to vám řeknu takovou uh, drobnou historku, kdy jsem něco psal a samozřejmě už to bylo vlastně ve finále, už to bylo po korektuře a já jsem si uvědomil, že v tom mém článku je chyba, tak jsem říkal, co budu dělat a poslali mě za tímhle s tím tiskařem, s tím, za tím s tím pupkem, ne. s tím, který to celý ovládal, měl to na povel a, a, přip, a, říkal, vem, mu, vem, vem, vem tady bánek, kup čtyři piva, vyjmu to a, on říkal problém, říkal, mám tam chybu, říkal, dobře, pivo vypil. za obrovský kladivo a do té matrice on prostě bouchnul tím kladivem do té sazby a ona se znečitelnila. Čili nikdo neviděl tu chybu. Tak Takže tak. ono občas to lidi prostě měli rozmazaný. To si, nevím, jestli si to pamatujou, ale prostě... Eh, jo. Čili mě zachránil život za, š, za čtyři piva, ale já teda s chybama a se, se šotkama redakčníma mám celoživotně problém, protože já třeba píšu Viktor, ale píšu vlastně Václav. Vlastně, e, moje prsty jdou jinudy než můj mozek, takže s tím mám hodně ho velkou hoňku, ale e, dneska už prostě... No vždycky nějaký poslední okamžik, pak, za kterým se to pak už nedá změnit. Mám okay. bezesný noce, se zbudím ve čtyři ráno. Bože... Magdalena Kožená, jasná nosila Marta Kožená, jo, třeba, jo. No, hrozný věci, no, ale tak to patří k profesi. A je toho čím dál horší, čím jsem starší, bohužel. A, a ty, že se budíte, nebo že ty chyby děláte? No, dělám jich hodně, a hodně často se budím. A teďka mám pocovidový syndrom, takže skoro nespím, takže... Ten nejhorší je vždycky ten pouzávěrková noc, pondělka na úterý, když jsem byl v Reflexu, tak to mi procházely ty, ty možné chyby, které jsem mohl dělat a vždycky jsem byl hrozně když jsem pak usnul a ráno vlastně <laughs> už se jelo do dalšího čísla, jo, takže mm -hmm. to už jsem pak hodil za to, ale ta první noc, jako, mm -hmm. tam jsem se budil s těma chybama, no. mm -hmm. A když ještě zůstaneme v tom období před reflexem, tak typově, co jste v těch zemědělských novinách psal, co to bylo jako tehdy za kulturu? No, to byly dva slupce sazby a vlastně tam se vyšly dva články nad sebou. No byly to většinou recenze na něco, jako jo, na filmy, na knížky. A říkám, tam se sešli lidi, kteří jako nechtěli vyloženě držet jako státní líny nebo ideologickou líny, takže jsme se tam pořád snažili něco propašovat. Jo. Mm -hmm. Já si pamatuji, že jsem tam třeba napsal nějakou e, recenzi na, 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 jako, na nohavicu třeba, nebo na žlutýho psa na disku. Mm. Jo. E, vím, že třeba legendární legendární, e, legendární filmový dramaturg Václav Šašek tam psal pod pseudonymem třeba, jo, protože aby se mohl nějak živit. Je, ty lidi už mm -hmm. neměli prachy. Že jo. Tam dělali jsme recenze vždycky dole byly, říkali jsme, kulturní zrnka, protože jsme byli v tom mm -hmm. v zemědělských novinách, mm -hmm. všechno muselo jmenovat podle obilí. Nebo... <laughs> a tam jsem vždycky jako elef, kde jsem byl začal, tak jsem psal takový ty, jako, co se kde stane, nebo zprávičky takový. No a v sobotu jsme měli celou stranu, tak tam se třeba vyšel nějaký rozhovor a mě pravidelně posílali po republice do spolku zájmové umělecké činnosti. Já jsem jako mapoval, třeba jsem přem dojel ano, do Kolína, mm -hmm. jak tam vlastně žijou kulturou. Tak jsem vždycky napsal, že tam mají nějaký sbor nebo něco takového, jsem se vrátil do Prahy. Udělal jsem strhující reportáž. <laughs> <laughs> jo? Uh -huh. a, to, a, ty jsem byly fakt, měli zvláštní příchu, že třeba tam byl nějaký redaktor, a si jsem, myslím, Groušel, na, myslím, že navíc byl šéf stranické organizace a ten ožíval jedinkrát v životě, jedinkrát v roce, když rozkvětli rajský jablka. To byl specialista na rajský. A když oni dorůstali, měli tu sezónu, tak on psal jeden článek za druhým a pak zase na rok umřel. A zase se zbudil až na rajský. Mezi tím chodil asi na ty stranické schůze. Nebo tam. No Takže to tam bylo, no. A tohle pak asi už jako padlo s tím rokem 89, ne? To se jako změnilo všechno ze dne na den, je to tak? Absolutně, no absolutně, samozřejmě. <laughs> Jednak teda nás zemědělské noviny vyhodili. Ne, my jsme se vlastně ještě předtím, před jsme se nastěhovali do nějakého, ale tam, kde jsme byli my, vlastně, tak tam přišli po první vlastně legální redakce lidových novin, <laughs> což byly taky ty dizidenti a všichni jsme <laughs> tím jako s, s úctou zhlíželi, to nesměli, nemohli a tak dále. No a ten Jirka Rudolf, jak jsem o něm mluvil, ten básník, tak on se tam stal šéfem kultury a nabídl mi, abych tam za ním šel. A já jsem tam přišel ráno, měl jsem podepsat smlouvu odpoledne a do toho mi zavolal Petr Hájek, že uchvátil časopis Reflex, že zakládá skvělý časopis, který tady to všechno zválcuje. A jestli bych to nechtěl dělat s ním, a to bylo nějak Vánoce, přelom roku 89-90, tak já jsem tomu Jirkovi Rolfovi řekl, tak byl jsem jeden den, jsem byl v Lidových novinách, tak to si dneska můžu psát do CVčka. No a následoval jsem toho Petra Hajka do Reflexu a tam jsme vlastně od nového roku až do Dubna, kdy vyšlo první číslo, to je nemáte, tak vlastně jsem připravoval první číslo Reflexu, byl jsem člen kulturní rubriky a bylo to senzační, jo. Bylo to všechno strašně synteční, neopakovatelný, protože z ničeho vzniklo něco. A jak se ukázalo, to něco prostě přežilo až do dneška. Což samozřejmě jako je unikátní. Vy jste tam byl od prvního dne? Byl tam někdo tak dlouho, jako vy, v tom časopise? Já jsem odešel z Reflexu letos v červnu, takže po 31 letech, s tou roční pauzou na Českou soru. A vlastně, když jsem odcházel, tak tam byl ještě jeden, byla tam vedoucí vydání paní Ženková, která tam snad byla od začátku se mnou, ale jinak, a to už jako jedna pokraj nějakého důchodového věku. A tak to jsme jediný dva, jo, jinak takový ty lidi, jako je x doležal. ty tam všichni, Bohuž Pečínka, ten tam taky přijel trošku později, jo, takže my jsme tam fakt si to odkroutili poctivě, jo. Hmm. A bylo těžké odejít po tolika letech? Byl, bylo samozřejmě, no, to bych, abych zase to nějak nedramatizoval, 31 let je hodně a já jsem si vlastně uvědomil, že že se ve mě nakumulovala nějaká jakoby, únava, že jsem potřeboval změnu, možná, že mám nějakou opuštěnou krizi středního věku, že, jo, čili jsem pocítil, navíc furt se vrtám v nějakých scénářích, divadelních hrách, pokouším se furt něco dělat a chtěl jsem mít víc času tady na to, takže jsem se tam nějakým způsobem rozloučil a teďka dělám takový malý redakci týdenníku fórum. A to je to úplně co jiného, protože samozřejmě Reflex vydává CNC, což je obrovský e, korporát, který vydává na 250 redakcí. Hmm. Jo? A tady, tady je nás sedm, a hmm. děláme noviny, no, tý denní, no. Hmm, hmm. K tomu se dostaneme, ale uh, vy jste tam vlastně uh, i v tom foru s pár lidmi, uh, s kterými jste kdysi v tom reflexu byl. Tak uh, no. uh, vlastně, jak to tam vznikalo, jak vznikl vůbec třeba ten název, uh, jak jste dávali dohromady tu redakci i ten koncept toho časopisu? Myslíte teď for? for? Uh, Myslím teď reflex. reflex. Uh -huh. No, Reflex vlastně vznikl proto, že Petr Hájek byl ještě s kamarádem Pepou Klímou a Jirkou Flyberkem byli hmm, pracovali v redakci Květu, což byl takový renomovaný celorodinný časopis. Mhm. A on o jeden hlas, jestli se nemýlím, někdy v listopadu 89 prohrál volby šef redaktora. Mhm kdyby je vyhrál, tak by se pokusil asi udělat reflex z květů. Hmm. Protože prohrál, tak musel udělat časopis na zelený louce. Mm -hmm. jo. Takže dostupní lidi sezval, no a měli jsme spoustu schůzek, kde se ujasnila koncepce. Já si z toho pamatuju základní heslo, kterým se si myslím, že ten reflex se dá nějakým způsobem charakterizovat do dneška, kdy ten Petr jak řekl na jiný schůzi, budeme tisknout všechno, co za to stojí. Čímž chtěl říct vlastně, že nebudeme mít vlastně, že... A to se mi na reflexu líbilo, že vlastně on nikdy nebyl zavřený klub. Jo. Kdokoliv, co přines, tak se mohlo otisknout, pokud to bylo zajímavé. Že jsme vlastně jsme trošičku už ještě před nástupem sociálních sítí, kde... Vlastně najednou bloger může být, nebo novinář může být skoro kdokoliv. Má tak myslím, že my jsme demokratizovali vlastně tuhle profesi eh, už tehdy, na začátku 90. let, a spousta lidí, kteří eh, třeba nepsali ani nějak, nebo, nebo byli úplně třeba, byli to spisovatelé, nebo tak se v tom reflexu jakoby dali dohromady. vím, že třeba výborný e, reportér Radek Slánský, což byl obrovský zjev, nikdo ho neznal, tak to byl kluk, který vystudoval podle mě matfis, nebo nějaký technický obor a vlastně poslal nám něco, no name z ulice a bylo to tak dobrý, že se prostě přijal a byl a od té doby je novinář. No. Hmm. E, tady, takže ano, samozřejmě reflex těžil z toho, že tady byla spousta věcí tabu, o spoustě věcí se nepsalo a ten reflex byl tak nastavený, že všechny ty věci odevřel první. Jo. Mm -hmm. V prvním časopise, v prvním čísle Pepa Klíma napsal o červených baretech, o, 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 o té jednotce, která zasahovala na národní třídě 18, 17. listopadu a šlo se to fakt jako to. Získali jsme kontakt na výborné fotky, mm -hmm. e, samozřejmě erotika, byla tam rubrika kauza, která samozřejmě poprvé přinesla pravdivý portréty spousty lidí, protože to bylo najednou bez cenzury. Byla tam silná politická rubrika. Ano, a my jsme dělali kulturu, která samozřejmě tehdy měla takový vlastně ambivalentní období, kdy na jednu stranu najednou bylo všechno možné, padla cenzura, ale druhou stranu, lidi neměli moc na kulturu čas. Hmm. Nechodilo se moc do divadla, nechodilo se to. Takže ta, ta první polovina 90. let byla taková, že se spíš žilo a tvořilo se spousta projektů. Já třeba spoustu lidí znám, fakt jako z té z první polovin 90. let si hospod a jsme se scházeli na novotní lávce. Vracela se spousta emigrantů hmm. z ciziny. Já vím, že jsem navázal takový úctivý kamarádství s Honzou Němcem, Jan Němec, mm -hmm. slovutný režisér Český nový vlny, který se vrátil z Ameriky. A, čili já jsem vždycky jsem si říkal, že spíš než jako umění, mě zajímají umělci a její příběhy a těch příběhů o těch umělcích, kteří se vraceli nebo tvořili v té době, bylo strašně moc a to si myslím, že že, že, i v té kultuře jsme byli jako hodně progresivní, že jsme se snažili nějakým způsobem dávat, uh, upozorňovat na jakoby mladý lidi. Jo. Já jsem třeba do dneška jsem pišnej na to, že jsme některý lidi třeba na obálce měli jako první, mm -hmm. jako třeba nevím, když řeknu třeba jméno, Vladi Vojna, jo, tak tu jsme objevili, který bylo 17 nebo 16. Uh, měla paruku červenou, měla skupinu banána, ale hned bylo jasný, že to je obrovský talent. A v byli jsme tak nastavení, že prostě ten šéf řekl, ano, dáme jinou obálku. Hmm. Tak to bylo vlastně spousta, bylo tam jako spousta takových odvážných vydavatelských počinů, i třeba ten Raul, jako samozřejmě, hmm. když se k tomu vracím, že, že, když to dneska vymu, my jsme si dělali jako z jako hrozně jsme, jako jsme, si dělali jako legraci, ale vlastně nikdy jsme to neviděli z té druhé strany, že, že ten šéf redaktor, to musel někdo obhájit, že před vydavatele nebo tak. No. Vy jste se zakládali i na těch obálkách, nejenom teda na té jako silné vizuální stránce, ale občas taky na silných provokacích. Tak ten obraz to zkrátka k tomu patřilo, k tomu reflexu? Absolutně. Samozřejmě, ono se to dá rozdělit tak jako na dvě, třeba co se týče obálek, jako byt na dvě poloviny, jo? že do nějakého roku 2005 7 že tam figurovaly skutečně portrétní fotky, hodně, hodně fungovala, nebo fungovala, hodně se tam točila právě kultura. Hmm. Herci, zpěváci, hmm. okay. přesně, Milan Steindler. A my jsme měli Davida Krause, což byl a je furt výborný foto, fotograf, který v podstatě každý týden udělal portrét cover, a vždycky v tom byl nějaký nápad. Hmm. i Milan Einsteiner se na něj díváme, jak jako nemluvně, má <laughs> dudulík. Vždycky ty, a ty, i, i, ty slavné osobnosti s ním rádi spolupracujete. věděli, že ta fotka bude dobrá, bude vtipná, bude mít nějakou nasázku. Hmm. A on tam těch obálek udělal. Teď jsme měli nějakou tu výstavu právě na design bloku, si to počítal, asi 350 obálek, tak strašné množství, skoro každý týden dělal jednu. A byly to fakt převážně osobnosti z kulturního světa. Jo. To se průce změnilo s nástupem Pavla Šafra v roce 2007, kdy vlastně eh, už, a to musím přizpustit i já, že vlastně ty, ty herci na těch obálkách a zpěváci přestávali jako komerčně fungovat. Mm. Jo. Jednak tady ta špička, po, t, t, jednak se rozpadl ten mainstream, jako mm. už nebyl tak silný. Eh, lidi se už neschodovali na několika lidech, že, by že by pro ně byli jako komerčně zajímaví, tak jako výrazně, jako předtím, jo? přišli sociální sítě a tak dále, co jim povídat, a vlastně ty herci a zpěváci český, teda myslím, jako, by, jako najednou jsme viděli tam propady v, v těch prodejích, jo, Protože tam byly třeba poněkulikáty, a taky byly v jiných časopisech, že jo. Hmm. Protože ta špička je vlastně malá, ty v hmm. jsem jim pověděl, jsme malých rybníček. No a ten Pavel Šafer do toho vstoupil razantním způsobem. Jednak šlápil do politiky, čili z toho chtěl udělat jakoby naléhavější časopis, hmm. a zároveň začal používat Ignáce, Jana Ignáce Říhu, což je excelentní kolážista, a od toho roku 2008. Podle mě z takových 70-80% na obálkách Reflexu jsou koláže. jo. Zbytek jsou zase fotky, ale tím chci říct, že vlastně což ten Ignác říct za to nemůže, ale samozřejmě on těma kolážema, který byli vždycky hrozně vděční, protože On ilustroval cokoliv, jsme si vymysleli zevnitř toho časopisu, jako měli jsme nějaký obsah a on ho vždycky ilustroval. Byla v tom obrovská nadsázka, mm -hmm. ale poškodilo to vlastně tu portrétní fotku. Mm -hmm. jo? Čili e, a ty koláže se dělají do dneška a je to o něčem prostě jiným. No. Mm, ty... Prostě ta, ta poptávka je jiná vlastně nějakou tu, to vizuálno nahradil spíš humor možná, nebo nadsázka? Humor a šok, provokace, naléhavost a hlavně politika, jo. Vlastně, jestli se dá říct, že ten, do roku 2007 se ten časopis byl víceméně jakoby na první pohled kulturní, kulturně-politický, tak teď se to otočilo, byl politický politicky a pak, kulturní. Hmm. Takže vy jste se vlastně nejdřív realizoval v té kultuře a potom možná v tom zeleném roulovi. No já jsem byl jakoby vedoucí, vedoucí kulturního oddělení až do, do letoška. Ta agenda byla skvělá, kulturní vlastně spoustu zajímavých spolupracovníků i externistů. Myslím si, že ta kultura, vlastně prostě dělali jsme to tak, jak jsme měli nejlíp. Já jsem samozřejmě jsem postupem času jsem začal psát nějaké svoje věci, eh, takže se mi to trošku tloukl s novinařinou, občas jsem měl v redakci otevřený fade-in, na který do chvíli se píšou scénáře, filmový, takže nikdo to nesměl vidět. Jo. A to taky trochu přispělo k tomu, že jsem nějakým způsobem chtěl hrát čistou hru, jo, protože e, člověk má dělat asi to, za co je placený, že, a tak dále. Ale jo, e, Raul, kultura a pak takové nějaký ty dramatický věci, to jsou takové tři moje věci, které mě baví a které dělám pořád. No, a byl ten uh, nekonečný příběh uh, očima u fauna váš nápad? Eh, no, vyložený můj nápad nebyl. Eh, tam v jednu chvíli, v roce 1994, by poptávka po nějaké, jsme si říkali s kamarádem Danem Hrubým, se kterým jsme taky teďka odešli od do toho fora, že bychom tam mohli dělat nějaký komik, který on měl na starosti tu politickou rubriku, jako každý týden, že by tam byl nějaký příběh. No a. Uh, pak se objevil Štěpán Mareš, který dělal nějaký příběhy do blesku a viděli jsme, že on umí dělat karikatury politiku. Jsme říkali jsme, tak to by bylo zajímavé. A já, Dan Hrubý a Tomáš Balínský, který tehdy dělal, jsem psal o filmu, eh, Reflekt, tak jsme vytvořili hru Teba, hru, hru, hru to je, je Balínský, mm. a po týdnu jsme se střídali, psali jsme scénáře pro toho Štěpána Mareše. A... Eh, byla sranda, že vlastně jsme si původně mysleli, že to bude nekonečný příběh, že vlastně ten UFON vidí jako tu republiku ze, ze zhora, že má možnost nadhledu, ironie a tak to tak jako komentuje, jak jsme tady jako i trošku nablblí. No. A mm, první 12 dílů jako na sebe, když se na to dneska podíváte, by navazuje, jo. Ale pak už se nám to tak jakoby rozpadlo do takových fantasmagorií, že se vlastně každý ty, je tam pokračování příště, ale nikdy to nepokračuje, <laughs> ten příběh, vždycky začne něco nového. Jako, No. A, a ještě vlastně, jak jsme se bavili o tý, těch technologiích, mm -hmm. e, to je zajímavé, na tom se to dá hezky ukázat. Ten zelený Raul Štěpán Mariče Střebíče. Třebíče, ne, není z Třebíče, on je on ještě z menší vesničky, u Třebíče z okříšek. No a on, z zprvu e, e, to vypadalo tak, že my jsme mu faxovali, víte, co to fax ještě ne <laughs> Takže faxem jsme mu poslali scénář, co má mm -hmm. být v kterém okinku, on to namaloval, dal to do takového toho tubusu šel do Třebíče na autobusový nádraží, tam to dal uh, autobusákovi a v Praze na Florenci si to vyzvedla sekretářka z redakce, která to měla do redakce a tam se to přeskenovalo a to... Tak dneska samozřejmě uh, on to pošle uh, digitálně, žeho? čili... Uh, jako je to taky úplně, člověk si to uvědomí, že vlastně teďka on už to ani nevybaruje, má na to kol koloristy, no ale těch, těch dílů je asi skoro 1400 no. Jsme nejdéle, podle mě, vycházející kontinuálně každý týdenní komiks, možná v Evropě prý určitě. Hmm, a přitom v Česku komiks úplně tradici Nemá. No. Takže jste si vybudovali tu čtenářskou základnu. No základnou. taky nás vůbec nikdo ne... ne všichni říkají, že to bylo blbý za začátku. To ale tak vždycky bývá, už jsem si zvykl. ty sody to bylo. <laughs> taky tohle bylo blbý. A, a, ale nikdy nemáš to vyhráno, jo? Jako musím, musím přiznat poctivě, že některé díly se nám povedly, některé pak se na ně trochu člověk stydí, ale prostě jede se pořád dál, člověk to musí furt valit, no, jako, se nedá nic dělat, jo? Hmm. Vždycky to není top, ale ale e, nikdo se to neodvážil nikdy zrušit. No, protože ono si to skutečně vybudovalo takovou pozici, skoro jako logo. Hmm? Jako, jako Raul Reflex, co by vlastně patří. No. Takže já taky samozřejmě za to dostávám nějaký skromný honorář, tak jsem rád, že to tam funguje. <laughs> A je nějaké, uh, nějaké číslo nebo vydání, co vás doteď rozesměje? No. Já si, nevím, jestli se rozesměje, ale já si vždycky vzpomenu na jediný cenzurní zásah, který, když šéf Petra Bílka, byla tehdy nějaká reklama na AIDS, kde mladí lidi seděli u ohně a pak se dva z nich vza, nebo, no jo, pak se dva z nich vstali a odcházeli nazí. do toho a tam bylo přesto titulek Víš, kým spíš? jo, jako aby byli lidi bezpečný sex a tak dále. A tohle jsme udělali s Havlem a s paní Veškrnovou, ale byli zezadu a tohle no, a to už nevydechal ani ten šef reaktor a zabíjeli jsme to vokínko tehdy. Aha. Jenom jsme tam dali nějaký e. nápis, no. Tak no, to si, to jsi jako jediný cenzorní zásah, ale takový malinký, jenom to mu čítat, samozřejmě. Aha, takže to byla chvíle, kdy to bylo moc i na vedení vaše, jo, jo, jo. ale někdy to bylo moc i na ty lidi, které jste v tom vlastně parodovali, nebo z kterých jste si stříleli. Došlo ano. to i k soudu, zmiňoval jste jeden, ale pak tam je ještě jeden s paroubkem, je to tak? Mm -hmm. to, to, byl, to, to se taky týkalo, hrýbí. ale nahoty zrovna. Ale, no ale tam nahota nebyla vidět, podle, mm -hmm. no, možná tam byla, ale tam jí šlo ně, To myslím, že žalovala paní paroubková. Mm -hmm, mm -hmm. A neuspěla. A tam, no, tam vlastně ten sex byl v náznaku. Tam bylo černý vokinko a tam byly nějaký jako slovce hyk, a tohle. Ale nějaký to rozčílilo, no. Pak taky rozčílilo třeba... A te, člověk si s tím uvědomí, jak vlastně dlouho vycházíme, kdy ta velká, ta dcera Karla Gota... Ta dospěla. Z... Ta, no ne, ne, ne ta, nakonec e, už taky dospěla, ale to s tou e, druhou manželkou, já nevím, jak se jmenuje, ale prostě, když ta, lenz, ta velká dnes holka, už mm. šla tehdy do první třídy, uh -huh. to bylo někdy v roce 2008, tak jsme si z toho taky dělali nějakou hodně, jako e, ostrou uh -huh. srandu, já vlastně nevím, ne. no a my jsme tam byli vždycky pod soudem, ale ten Štěpán Mareš uh -huh. byl pod svůdmi, takže ona mi tak paní Gotová zavolala, že jo, uh -huh. si telefon a strašně ho sprdla, že jo. Ale třeba pan, třeba víme, nebo tvrdil mi to vždycky Štěpán, že třeba pan Václav Klaus, že, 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 že měl jako Raula rád, jo? že dokonce si nechal namalovat nějaký svůj portrét, nebo co a to. Takže ty redakce u těch politiků byly fakt jako nebezpytatelný. No. Hmm, přišlo tohle třeba i někdy na Českou sodu, že by nějaký z těch politiků byl rád, že tam byl, nebo ho to pobavilo dokonce. He, to, si, to si nepamatuju. My jsme tehdy ty politiky nějak vlastně vůbec... Nějaká taková... Kromě teda německý ambasády, která mm -hmm. dala jeho nechceme být nikdy v České sodě, tak <laughs> ani v prostě kurzu Němčiny, mm -hmm. tak si, to si nepamatuju. Já už jsem se na to ptala, ale zajímalo by mě vážně, jestli někdy přemýšlíte nad tím, že třeba tohle prostě už je na toho Raula teď moc. Že, že vás jako napadne, teď přemýšlíte, co do toho Raula dáte tohle den a řeknete si, no tak ne, tohle nejde, tohle prostě už je přes čáru, to by byl ten soud třeba. To bych si mohl dovolit tehdy. To mě ani tak netrápí, ale trápí mě a vždycky mě to napadlo to, že jak, jak člověk chce být vostrej, a jako takový jako by hustý černý, tak nejhorší je, když je vlastně, když se to nepovede, tak to je hrozně trapný, jo. Když chce hmm. být člověk jako, se, taky se mi nějaký vtip s holokaustem jako, a nepovedlo se mi to, bylo to blbý a odvážný a blbý, to je hrozná kombinace, jo. Když se to být jako odvážný, dělat se z někoho srandu jako na ostro a přitom ten vtip, e, e, jo, že třeba už jenom tím, že třeba ten Štěpán to namaloval jinak, než jsem si já představoval, třeba brutálně, jo v některé ty erotické scény, třeba já to napíšu, ale on si s tím pak jako vyhraje. A já když to pak vidím v tom časopise, tak si říkám, to teda... To by, takhle jsem to nemyslel, pomoc! <laughs> No, takže tak, no. Aha, a ještě k té hudbě. Dělal jste někdy rozhovor s někým, nebo co, co vám utkvělo opravdu v hlavě, kdo byl třeba na nějaké pomyslné metě? Nebo zmiňoval jste vlastně i všechny ty umělce, kteří se vraceli zpátky do země, tak jestli někdo z nich hmm. třeba. Zkrátka, jestli i v tom kulturním poli existuje někdo, koho byste jako řekl, tak to byl, to byl majster můj. No, jako takový majstrštyk možná, a zase to bylo vlastně trošku mimo čas a prostor, protože Magdalena Kožená dneska je strašně slavná a tohle. A, a, ale my jsme se o ní dozvěděli, tak jako když už byla v Rakousku, ve Vídni, byla v, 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 ne ve státní, ale v té lidové opeře, a jako ještě nebyla moc slavná, ale já jsem za ní jel do Vídni dělat rozhovor. A byl jsem na představení a ona byla jako úžasná a tý, pak tam byl ten David Kraus fotograf byli jsme v Schönbrunnu v tom parku a já jsem jí tam z Legrace jsem jí nosil na rukou. Takže já vlastně do dneška mám fotku, kdy já Viktori, eh, která je dneska jedna z nejslavnějších operních, tak já ji třeba nosím na rukou v Šembrunu, to je taková hezká vzpomínka. Nebo jsme za Dagmar Peckou, když byla v době největší slávy, tak hostovala v Drážďanech. E, tak tam jsme taky byli vlastně... E, to bylo... My jsme dělali takový jakoby přílohy taky rozhovorový k reflexu a to byl jako veliký rozhovory, třeba který měl 40 strán nebo tak, mm. jako mm -hmm. Takže jsme se s ním museli sít několikrát jo, a ona byla tehdy velmi otevřená, pozvala nás na večeři, bylo to hezký. Nebo si pamatuju, a to není kultura, když jsme byli za Petrem Čechem v Chelsea, mm -hmm. na stadionu, kdy jsme byli v šatně, kdy tam byli ty hráči. A... Tak to jsou takový jako zážitky vlastně nezapomenutelný zhážitky. Já vždycky to mám spojený s nějakým nervem. Jo, je, že třeba sedím s Petrem Čechem a ten, a ten, fotograf samozřejmě říká, furt už musíte skončit, mě padá světlo, jo, protože už šla tma a on potřeboval se dobý světlo, tak nás utnul a byl naštvaný. No a pak to samozřejmě, to nějak, nějak jako samozřejmě jako dobře, dobře dopadne. No. Tak to, čím větší jsou to nervy, tím větší pak má člověk radost, když je to dobrý. Přesně tak, přesně tak. No a pak byli lidi, se který, ze kterými jsem se vlastně, ale nebylo jich moc, že kterými jsem se vlastně díky tomu, že jsem se třeba dělal rozhovor, třeba jako s čelistou Jirkou Bartou, jsme se vlastně docela skamarádili. Jo. Nebo s Danem Bartou, zpěvákem, jsme se taky docela skamarádili. Tak to jsou jako fajn lidi, prostě ke, ke kterým já se třeba vracím po několikátý, že vlastně děláme rozhovor a by navazujeme na ten předchozí, jo? že už jako se známe, že oni mi trošku důvěřují, že se odebřou víc a že ten rozhovor je jako, jako bezprostřednější. Jo? Protože říkám, špička je tu malá a jako dělat furt do rozhovory, hmm. jako, mě už to moc jako vlastně ani moc jako, nebaví. Jedině, když prostě vlastně mě baví když ty lidi znám, a, nebo jsem provokoval takový jakoby nenovinářský rozhovor, že jsem třeba dal dohromady dva zpěváky, nebo, nebo Honzu Šibíka, fotografa s Honzou Hřebejkem, a oni si povídali mezi sebou. A já jsem to jako moderoval, pak jsem to udělal takový jakoby dialog. Jo. My jsme v tom reflexu vždycky trošku hledali nějaké jako vyšinuté žurnalistické formy, které byly vypadaly jako Vždycky to pak jako bylo dobré, jako, že jsme se vyhýbali tomu kliše vlastně novinářským. O to, to, to jsme se snažili. No. Hmm. Napadá mě k tomu ještě možná, když novináři, kteří se věnují politice, tak často nechtějí říkat, koho volí nebo koho s kým sympatizují. Tak jak je tohle u hudební novinářiny? Otevřeně říkáte třeba, jakou hudbu posloucháte, jaké interprety máte rád? Já se vám přiznám, že. Já vlastně někdy od konce minulého století jsem sebe kriticky uznal, že té hudbě, vlastně, která přichází, e, jakoby, e, která přišla vlastně už od 90. let, e, jako je mi vzdálená, už ji nerozumím tolik, jako byl třeba jako byla taneční hudba, hip-hop, vlastně to, takže jsem to přenechal rád mladším kolegům a já vlastně jsem takový staromil, já mám rád bluzovou hudbu, jazz, ale jižanský rok, ale i vážnou hudbu. Já jsem se vždycky snažil vlastně nemít jakoby předsudky. Jo? Já vlastně takový to mě, to mě rozčilovalo vlastně už za komunistu, když se, to už, vlastně protože Ono to škatulkování hrozně usnadňuje život, ale je většinou strašně nepřesný. Jo. Znamená, navíc dneska v průběhu 90. a 0. století všechny ty žánry se kříže, jo. dochází ke crossoverům, nemůžete říct o něčem, že je folk nebo rock, prostě ty nejlepší muzikanti si berou ze všeho něco a je to, je to vlastně, to mě jako hrozně jako baví. Jo. E si pamatuju, že to zděšení, když Sting nahrál svoji první svou desku a vzal si tam jazzový muzikanty. Jo. Brenton Marsalis tam byl na, sax na, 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 saxofon a říkal, že on zradil jako tady jako novou vlnu a, jo, a tohle, ale ty nejlepší muzikanti se vždycky uh, sáli úplně ze všeho a to, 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 to mě jako bavilo. Čili já, já neřeknu o, žádném žádným žánru, že by, že i dechovka si dá dělat jako na úrovni. Jo? Takže mě, mě, baví všechno, jenom co mě nebaví, je, když někdo jakoby spolehá jakoby na, na věhlas, bejvalej, na rutinu, na to, že prostě jednou byl slavný a, bude, a, a, my mu to budeme žrát, když nás tady bude další deset let jakoby přes bulváry a to že furt něco znamená, ale přitom reálně už žádnou muziku třeba nedělá. Jako. To mě vždycky strašně jakoby, drážilo. Ale lidi, kteří se něčím vážně zabývají, když se jim to třeba nepovede, jo, tak prostě tak tam jsem velice tolerantní. Protože to znám na sobě. Že jo. Všichni něco zkusí, zkoušíme tvořit. No. Zmiňoval jste i to, že Reflex někdy objevoval ty české umělce, tak má, když to vezmeme obecně, má ještě v Česku nějak jako médium, nějaké takovou moc, že by objevovalo umělce. Jestli ještě vlastně tohle redakce zmůže, že někoho otiskne na titulce a on pak se postupně proslaví nebo prosadí. Já, si, já, já se obávám, že už to tak není. Já, já si myslím, že tady nikdy vlastně nebyla taková ta kredibilita toho periodického tiskového printu, tak veliká, že by někdo se objevil na obálce, změnilo mu to život. To, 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 to si nemyslím. A myslím si, že dneska už ty kariéry umělecký chodí jinudy, že vlastně ten PR si většinou ty umělci dělají sami přes Instagram a tak dále. A ale mě, mě, to přijde v celku spravedlivý, vlastně, jo. Proč tady má být mezi umělcem a, a veřejností nějaká PR agentura, která si bere fíčko, jako, a e, všechno prodražuje nějakým způsobem, a, ne, nebo vydavatelé CDček, když vlastně ten umělec může komunikovat rovnou, ne, rovnou s tím posluchačem sám, jo. Ale z toho bohužel teda vypadáme i my novináři, jo. Ale samozřejmě... Já, já si myslím, že když má nějaký novinář jméno a má třeba svůj blog, a, a nebo prostě se někde vyjadřuje a řekne do dneška, že tohle je dobrý, to si poslechněte, no tak ty lidi prostě, když dneska, já nevím, Jirka Černý, legenda české úřední mm -hmm. publicity, řekne: Hele, slyšel jsem dobrou desku, tak všichni si jí jdem poslechnout, protože prostě samozřejmě asi má pravdu. Jo? Čili, ale když se vracím k vaší otázce, já jsem si teda nikdy nemyslel, že někomu změním jako no, hudební novinář život. Jako vždycky jsem rád pomohl, když jsem někde viděl, že je talent, že prostě něco se dá jakoby, urychlit, že na někoho se dá tohle, ale mm, určitě jsme nikomu jakoby, ani ta Vladivojna si myslím, možná, že, možná, že jakoby zpětně dneska by vám řekla, že jí to pomohlo, ale vždycky je to na těch lidech samotný, jako, jo, že ona se musela držít, ona musela pracovat dál, jo, protože ta konkurence je dneska vlastně obrovská a nejen uvnitř státu, ale vlastně dneska to nemá hranic. Jo. Hmm. Když to zobecním, tak krom tedy pár měsíců nebo roků v zemědělských novinách a jednoho dne v lidových novinách jste strávil život v časopisech, nebo v časopisu jednom a teď tedy v dalším, tak vidíte v tom ještě budoucnost novinařiny v těch tištěných časopisech? Kupuje si to ještě někdo? No, já bych tom samozřejmě rád budoucnost viděl, protože si myslím, že ten print tak mě revoluce zastihla v 25 letech listopad. Jo. Čili já už jsem byl v podstatě hotový člověk, který nějakým způsobem hmm, a z toho dnešního hlediska vlastně už starý, jo? protože když přišli počítače v polovině 90. let, tak pro mě to bylo velice těžké, protože pro nás třeba ztrátat to, co držíte v ruce papír, že bych o něj měl přijít, jo? Jakoby, že vlastně najednou mám obrazovku, kde nevím, kde ten papír končí jo? a kde začíná, mm. tak to pro mě bylo nepředstavitelné. To jako kdyby někdo hodil do nějakého 3D prostoru a já, já se tam vůbec neuměl orientovat že to bylo hrozně jakoby těžký, jo. A... ale všechno jsme zvládli, jo. Bavili jsme se tady o, o disketách a o fotosazbě a o, jo, všechno. Ta, to šlo to strašlivě rychle, jako to, to, co jsem zažil já vlastně od té revoluce až do dneška je neuvěřitelný. E přiznávám se, že já už se vlastně odpojuju, protože na to nemám prostě mentálně. Můj 18 letý syn, to, co pro něj je úplně samozřejmý, hmm. já do, dobíhávám jakoby, a snažím se racionálně, eh, racionálně jako... Eh, eh, jako v, pochopit, pochopit. Mě někdo mi říkal, eh, ty bys měl psát twi na Twitter, ty, jsi, ty máš takové jako vtipné hlášky, a já jsem říkal, no já bych ale si musel dát, já bych si to do diáře, že třeba ve středu a každý den v jednu hodinu má... Mm -hmm. já bych hod, ale ty, ty influenceři nebo ty mladí lidi to takhle nemají. Ty mají tu bytostnou potřebu tam co hodinu něco sázet, jo. Ty si to nemůžu, jako to není o tom, že vám že to diktuje kalendář. Mm -hmm. To musí mít v sobě, mm -hmm. jako, A já to tam prostě už nemám, jo. Hrozně bych si přál, aby printy byly důležité, aby si je furt lidi četli, Bohužel si myslím, že vydavatelé nevěří tomu, že ty printy eh, nějakým způsobem obstojí, protože já nevím od nultech let zač začaly peníze spát zejména do, do aplikací, do webů a tak dále. A ten print najednou byl podfinancovaný, najednou jsme si nemohli dovolit poslat fotografa na nějakou velkou reportáž, protože už na to nebyly peníze. Jo, reportáže, takový ty věci, vlastně, které nejsou zastupitelné, který třeba nemůže nabídnout Facebook, hmm. jako velkou reportáž s velkými fotkami, no tak to je ale nejdražší žánr. Hmm. Nebo investigace, to jsou nejdražší žánry. No a když na tom začnete šetřit, tak vlastně co, budete jenom opisovat nějaký názory, nejlepší jsou názory, ale myslím si, že třeba i my v Reflexu, že jsme nakonec trošičku se chytli do vlastní pasti, že jsme to dělali trošičku jakoby od stolu, protože jsme na to neměli. Jo, No, a pro mě samozřejmě byl i takový jakoby profesní změna byla, když přišli eh, hezky to bylo vidět. Já jsem byl jako reporta, reportér v Riu na Olympiádě pro reflex, a tam, a tam jsem jako fakt hodně dřel. Takže tam byl 6-hodinový časový posun, já jsem stál třeba ve 4 ráno, aby tady už dopoledne měli mm. něco. Takže já jsem tam. Já jsem tam psal pro Reflex, já jsem tam psal jako do čištěnýho, což je nějaký jazyk. Jo? Pak jsem psal na web, takový jakoby kratší formáty, zase to je nějaký jiný jazyk. Mm -hmm. Pak jsem dělal videa, mm -hmm. jakože jsem sám sebe natáčel, jsem takovou tu. A to všechno jsem, ale tam dělal poprvý v životě, jo. Já jsem se to všechno, pak jsem ještě psal pro olympijský výbor eh, nějakou, nějaký fejetony každý den, zase trošku jiný jazyk, jo? takový jakoby poetický to. Takže já jsem, jenom vlastně tím chci ilustrovat to, co eh, ta moje generace eh, novinářů už jakoby dost obtížně snaží, že vlastně najednou já jsem podepsal když si v Reflexu smlouvu, že budu psát do novin. A najednou já jsem psal mimo noviny, na web, eh, najednou na Facebook, najednou vemte si k rozhovoru taky kameru, protože chceme, abyste ještě udělal video. Jo? Najednou ten objem té práce, nejenže je větší, ale že je eh, jakoby rozmanitější a ne všechno umím. Jo? A to, tohle se týká všech. Já bych se fakt, já, vždycky jsem říkal, já bych se fakt chtěl soustředit na ten print a sejít se s tím člověkem třikrát třeba. Ten rozhovor by byl fakt super, jo? Ale spíš teďka, nebo v mém případě, to ustupovalo ty kvantitě, jo? Že, že, po nás se chtělo hodně výstupů z jednoho setkání, jo? ale myslím si, že to trošku šlo na úkor ty pozornosti, soustředění i toho vlastně finále v tom, v tom jo. Zmiňoval jste, že jste začínal vlastně v těch dvadesátkách u toho setkávání se s lidmi, tak dejme tomu, že teď tu profesi spíš definuje nějaký multitasking, že třeba moje generace novinářů, zkrátka je to pravda, my jsme zvyklí jako fungovat na x platformách, mm -hmm. na, na sociálních sítích je to pro nás i zdroj, neustále jsme na telefonu, tak sledu, sledujete i práci svých třeba mladších kolegů, říkal jste, že sám byste to nezvládnul, tak jak na tohle koukáte, jak to, to vypadá? Já to hluboce obdivuju, třeba na webu v Reflexu bylo spousta strašně šikovných lidí, kteří přesně už tu pod pojmem žurnalistika si představují úplně něco jiného. Ale byli tam, třeba bych měl Martina Bartkovského, což vlastně byl šéf online, nebo je v online, který vlastně ještě mu je přes 30, takže ten ještě jakoby fakt má chuť psát za reportáž, ale zároveň už umí perfektně video. Jo, umí se to jo, umí vlastně je v tom sobě, sobě stačný. Já, já si myslím, že, jako, e, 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 že všechno je v pořádku. Jo, ale těch kanálů je tolik, že já už před nima prchám. Jo, protože což je, co je asi nejtěžší, a to se týká nás všech, bez, bez ohledu na kolik nám je, nezbláznit se a nezneurotizovat se pod přívalem informací. Tak vsadit na nějaký toky informační, na který si říkám, aby to třeba nebyly dva dezinformační, taky to bylo blbý, jo. ale vlastně, aby člověk e, dosahoval nějaké vyváženosti o tom, jako, jaký ten svět teda asi je, jo. což já o tom třeba doteď pochybuju, jo. jako ono by bylo nejjednodušší si vzít každý den třeba, nevím, e, hospodářský noviny a čerpat jenom z nich, no ale jako e, to dneska už je trapný, jo, jako, a mě baví samozřejmě e, já nevím si přečíst v printu recenzi na nějakou desku, hned si pustit na YouTube jo, nebo na Spotify, to je senzační. Jo. Nebo vidím dokument jo, a hned si o němu můžu na Wikipedii dohledat další věci o tvůrcích. Jo. Ale myslím si, že to je hodně těžké. Že vlastně... A chce to nějakou vnitřní kázeň, jo. aby člověk u toho nebyl pořád, aby... Já si myslím, že nej, v této době to mají nejsnažší lidi, kteří mají nějakou velkou specializaci, jo. Když, když někdo třeba píše jenom o blues kolem roku 30, jo, nebo když se zajímá jenom o koronavirus, jako, a je to nějaký, jo, lékař, tak a nic jiného je nezajímá, tak si fakt jako vědí, že jdou tímhle směrem, všechno si k tomu můžou dohledat, jo, ale mají to téma, jo. Ale by když to téma nemáte a jako tak lapáte ten život, co se teda vlastně děje, jo? co mi uniká, jo? A tak z toho jsme trochu všichni takový by rozechvělí a já taky teda, hmm. Kdybychom měli teda skončit nějak pozitivně, tak byste poradil uh, té budoucí generaci novinářů, aby se z toho nezbláznili, z toho multitaskingu a ze všech těch zdrojů? Multitasking. Určitě, určitě. Já si myslím, že... Uh, a... Já jsem z takových ty generace, ještě máme za sebou tu, to komunistické vzdělání, čili e, celý život si myslím, že trpím tak trošku nedovzdělaností, že vlastně všechno to, co člověk nechytne na té škole, tak už vlastně jakoby dohání a už to není ono. E, samozřejmě jazyky, jako e, e, taky můj velký problém, e, čili myslím si, že je dobrý vlastně se v nějakém oboru vzdělat dobře. Jo. A e, ten si potom třeba nějakým způsobem, jako už ty kanály, jak, jak se ho budete opracovávat, ten obor, e, tak to jako, e, to už je jedno, ale e, určitě vám usnadní život, když se v něčem vzděláte, a to, to nadšení pro to, co jste se dozvěděli, budete chtít sdílet s těma, s těma lidma, kteří vás sledujou a, a tak. Jo. Ale stejně si myslím, že co si teda moc přeju, aby nezmizela jakoby taková ta eh, žurnalistika velká, jo, to znamená vyprávění příběhu, jo. Hmm. E, por, velký portrét, veliký rozhovor, protože eh, to jsou žánry novinářské, kde komunikují lidi naživo. Jo. Ono se dá všechno vygooglovat, dá, se super udělat článek, fakt jako od počítače, nikdo to nepozná. Ale když člověk vyleze z té redakce a, a baví se s těma lidma, jeden z mých nejhezčích zážitků v Reflexu bylo, když jsem, když, když najednou přišla zpráva, že se budou rušit nádraží, tak jsem objel asi 10 a bavil se s nimi, co budou dělat, takže zrušejí. Mm. A tak jsme se, byli jsme s fotografkou Tao, jsme se brodili na jedlovou s, s sněhem, pak jsme někde byli zase v jiný prdeli s, s, s prominutím a potkal jsem deset obyčejných lidí, kteří nežijou ten vlastně náš, byli, hlavně byli mimo moji bublinu, jo? a mm. jestli, jestli, bych měl něco říct, jako by generaci, tak leste ze svých bublin, jo? Protože ono je jednoduché jako si říct, tady 30% lidí, jsou blbí a budeme je věčně ironizovat, jo? ale největší frajeřina je mít mezi a zkusit Já třeba na to nemám, jo? ale myslím si, že ty největší frajeři by to dělat měli, protože jinak se tahle společnost úplně rozpadne jo? a to bych si nepřál. Jo? Takže leste ze svých bublin, nepanikašte a zachovejte velkou žurnalistiku. A vyprávějte velký příběh. Říká Milan Tesař, dnešní host podcastu Background 3 24 generace. Já vám moc děkuji za to, že jste přišel a děkuji za moc milé povídání. Taky děkuji za pozvání, mějte se hezky. Ve vašich podcastových aplikacích najdete i další rozhovory s českými novináři a novinářkami a příští týden tu budeme opět s dalším dílem. Teď už se loučí Barbara Loudová.